Protože to je lemi, jako na tu francouzštinu, jo, ale sám je dlouhá, sám. Dobře, dobře. Indolendy, jak zpíváte sem svolná, tak tam začnete trošku později, jo? Jo. Jako kvazé určitá, máte tam ty tři taky sami. A já se chytnu až po slovensky. To zase do metra. Jo, takže radši ani tomu rozumět, jo? Určitě to může být trošku kolapáte. Tak, pojďme ještě Pepo od tebe, prosím.